Děkování nemá žádná, ono je vlastně nevěřitelné.
Pohoda, mamka to dáš, tak já ti to pošlu. Tudo bem,
ne, to tak znamenalo. No, no, protože to je venkovní. Uprojelo se stavně, vy tady bláte. Vždycky se rozhodne nejvyšší, že to leta není. To je tady, když se nevětší soli, tak to je takže jako tam prostě nedopadlo. A bomba tam. Aby je pěkný. Pěkný. Oh, yeah.
Thank you.
vlastně říkal, že se obětuje. Vy. To je Porsche? Porsche. Fakt? A oni to tetovali. Já jsem ráda, že to na nás nevyšlo. Kámo, já sedíš na to Mercedes. Dobré. Takže chlapi umí nejlíp řídit, jako. Říkám. Jo, takže se s nima dáme. Jo, vlastně to je zkusky. To víš, jako jeho zajímá to, aby jsme prostě posílali pravdě peníze, a Se sepnou, vole.